Pokud právě sledujete toto video, znamená to, že vás sem vesmír nasměroval nenáhodou. Co vám teď řeknu, změní vše, co jste dosud věděli o realitě. Prosím, přihlaste se k odběru kanálu a dejte tomuto videu like, protože tato informace by se měla dostat ke každému, kdo je připraven přijmout velké změny. 28. listopad 2025. Zapamatujte si toto datum. Zapište si ho. Dejte si ho do paměti, protože to není jen další den v kalendáři. Je to kosmický portál, který se otevírá jednou za několik generací. Je to okamžik, kdy se samotná struktura reality stává tak tenkou, že se můžete doslova dotknout jiných dimenzí a přepsat svůj osud jediným záměrem. Cítili jste někdy pocit, že se blíží něco velkolepého? Je to pocit ve vzduchu, kdy vaše tělo ví něco, co váš rozum ještě nepochopil. V posledních týdnech se mnozí z vás probouzeli uprostřed noci ve 3 nebo 4 hodiny ráno. Vaše srdce bije zrychleně bez zjevného důvodu. Vidíte opakující se čísla všude, kam se podíváte. 11 111 222 33. Není to náhoda. Je to vesmír, který na vás volá a snaží se proniknout do vašeho vědomí. Probuzení začalo a 28. listopadu dosáhne kritického bodu, ze kterého už není návratu. Se přesně děje na kosmické úrovni v tento den? Planety se seřadí do konfigurace, která byla naposledy pozorována v dobách velkých říší a civilizačních změn. Energetické vlny z centra galaxie dosahují Země s intenzitou, kterou moderní lidstvo dosud nezažilo. Magnetické pole planety kolísá a vytváří trhliny v závoji mezi světy. Ale pojďme mluvit konkrétně o tom, co to znamená pro vás osobně, pro váš život, pro váš bankovní účet, pro vaše vztahy, pro vaši budoucnost. V tento den se aktivují určité části vaší DNA, které dosud byly v dormantním stavu. Vědci je nazývají odpadní DNA, ale to je největší omyl vědy. Tyto části obsahují kódy vašeho božského dědictví, kódy hojnosti, kódy multidimenzionálního vnímání, kódy spojení s vyššími dimenzemi reality. Představte si, že celý život jste využívali pouze 10% svého mozku a najednou získáte přístup k zbývajícím 90%. Přesně to se děje ale na úrovni celé vaší bytosti, vašeho energetického těla, vaší schopnosti ovlivňovat kvantové pole reality. Mnozí z vás se v posledních měsících cítili ztraceni, jako byste už nezapadali do svého vlastního života. Staří přátelé se zdají být cizí. Práce, kterou jste dělali roky, se najednou jeví jako nesmyslná. Tak, kde jste se dříve cítili pohodlně, vám nyní způsobují neklid. Mysleli jste si, že s vámi něco není v pořádku, ale ve skutečnosti je s vámi vše naprosto v pořádku. Prostě vibrujete na jiné čistotě. Vaše duše se již přesunula do nové reality a nyní se vaše fyzická existence snaží ji dohnat. Je to podobné tomu, jak se cítí housenka v kukle. Už není housenkou, ale ještě není motýlem. Je to nepříjemné. Je to děsivé, ale je to naprosto nezbytné pro transformaci. 28. listopadu se kokon roztrhne a vy vyletíte na svobodu s křídly, o kterých jste ani netušili. Vesmírné znamení je všude kolem vás právě teď. Otázkou je, zda jste dostatečně probuzeni, abyste je viděli. Pták, který se objevuje u vašeho okna každé ráno ve stejnou dobu. Píseň, kterou slyšíte v nejdůležitějších momentech rozhodování. Člověk, který se objeví ve vašem životě právě v okamžiku, kdy nejvíce potřebujete určité poselství. Existují však i hlubší znamení, která se projevují prostřednictvím vašeho vnitřního vidění. Záblesky světla v periferním vidění, pocit přítomnosti, když jste sami v místnosti. Hlasy, které slyšíte v okamžiku mezi spánkem a bděním. Nejedná se o halucinace, není to vaše představivost, je to projev jiných dimenzí, které se stávají dostupnými vašemu rozšiřujícímu se vědomí. Vaše sny se změnily, že ano? Staly se jasnějšími, reálnějšími než samotná realita. Někdy se probudíte a nemůžete pochopit, kde se skutečně nacházíte, v tomto světě nebo v tom, který jste právě opustili. Je to proto, že bariéry mezi dimenzemi se rozpouštějí. Začínáte žít současně v několika realitách. A co je nejdůležitější, vaše schopnost manifestovat se dramaticky změnila. Co dříve vyžadovalo měsíce vizualizace a práce, se nyní projevuje během několika dní nebo dokonce hodin. Myslíte na člověka a on vám zavolá. Představujete si možnost a ona se z ničeho nic zhmotní. Potřebujete peníze a ony přijdou tím nejneočekávanějším způsobem. To není neúspěch. To je nová realita, do které vstupujete.
Realita, kde jsou myšlenky a hmota odděleny nejtenčí závojem, kde vaše záměry mají přímou a okamžitou moc nad fyzickým světem. Ale jsou tu podmínky. Existují požadavky, které vesmír klade na ty, kteří chtějí vstoupit do této nové reality plně a vědomě. Musíte se zbavit starého. Musíte uvolnit místo pro nové. Nemůžete naplnit pohár, který je již plný. To znamená lidi, kteří vás táhnou dolů. Přesvědčení, která vás omezují, návyky, které vás drží v minulosti, strachy, které vám brání vykročit do neznáma. To vše musí pryč. A 28. listopadu bude energie tak silná, že doslova vytlačí z vašeho života vše, co neodpovídá vaší nové vibraci. Připravte se na ztráty. Připravte se na to, že někteří lidé zmizí z vašeho života. Připravte se na to, že určité situace se rozpadnou. Nebraňte se tomu. Nelpěte na tom, co odchází, protože vesmír uvolňuje prostor pro něco milionkrát lepšího. Energie 28. listopadu je jako kosmický hurikán. On nese vše, co je křehké, vše falešné, vše, co je postaveno na strachu a ne na lásce. A když bouře utichne, zjistíte, že stojíte na zcela nové zemi, zcela nové verzi svého života. Vaším úkolem je nyní připravit se ne fyzicky, ale energeticky. Začněte každý den meditovat, i když jen na 5 minut. Očistěte svůj prostor od věcí, které nesou starou energii. Trávte čas v přírodě a spojujte se se zemí. Pijte více vody. Vaše tělo je anténa a čím je čistší, tím lépe přijímáte přicházející kosmické kódy. Nejdůležitější je poslouchat své srdce, ne hlavu. Hlava bude argumentovat, hlava bude pochybovat. Hlava bude hledat logická vysvětlení pro to, co nelze logicky vysvětlit. Ale srdce ví, srdce vždy vědělo. A pokud cítíte rezonanci s těmito slovy, pokud něco uvnitř vás reaguje a říká ano, je to pravda, pak tomuto pocitu důvěřujte. Velké změny se blíží. Otázka není, zda přijdou, ony už jsou tady. Otázka je, zda jste připraveni je přijmout a využít k vytvoření života svých snů. Peníze jsou energie. Zopakujte si to pro sebe. Peníze jsou energie. Ne papír, ani kov, ani čísla na obrazovce. Čistá koncentrovaná energie, která proudí tam, kde je očekávána, tam, kde je pro ně vytvořena správná čistota, tam, kde se její vibrace shodují s vibracemi hojnosti. A právě teď, v tomto okamžiku, zatímco sledujete toto video, se frekvence peněz ve vesmíru mění. Dochází k globálnímu energetickému posunu, který přerozděluje bohatství planety. Staré struktury zadržování peněz se hroutí, otevírají se nové kanály hojnosti a ti, kteří jsou naladěni na správnou vlnu, získají přístup k finančním tokům neuvěřitelné síly. 28. listopad není jen datum kosmického probuzení, je to datum aktivace peněžních portálů na kvantové úrovni. V tento den se otevře energetický koridor mezi vámi a neomezeným bohatstvím vesmíru, ale pouze pokud se správně připravíte. Pojďme si promluvit o tom, co ve skutečnosti blokuje peníze ve vašem životě. Myslíte si, že je to nedostatek vzdělání, absence příležitostí, ekonomická situace? Ne. 1000krát ne. Jediná věc, která stojí mezi vámi a miliony, je vaše vlastní energetické pole. Vaše biopole má určitou čistotu. Tato čistota je určována vašimi myšlenkami, emocemi, přesvědčeními a vzpomínkami. Pokud jste vyrůstali a sledovali, jak vaši rodiče bojují s nedostatkem peněz, vaše pole je naladěno na čistotu nedostatku. Pokud vám bylo řečeno, že peníze jsou kořenem všeho zla, vaše pole na podvědomé úrovni odpuzuje bohatství. Pokud jste někdy cítili stud nebo vinu v souvislosti s penězi, vaše pole vytváří bariéru pro finanční hojnost. Ale tady je něco úžasného. 28. Listopadu budou kosmické energie tak silné, že mohou okamžitě překalibrovat vaše energetické pole. Mohou vymazat roky programování za jediný den. Mohou přepsat váš finanční kód na buněčné úrovni. Existují určitá čísla, která nesou vibraci hojnosti. Nejedná se o náhodná čísla, ale o matematické kódy vesmíru, posvátnou geometrii bohatství. A v období od 28. do 30. listopadu budou tyto kódy aktivovány s bezprecedentní silou. Číslo 8. Symbol nekonečna, nekonečný tok zdrojů. 28. listopad obsahuje toto číslo. To je již znamení. Číslo 3. Číslo projevu. 30. listopad. Uzavření portálu v trojnásobné síle.
S těmito daty se vytváří časová smyčka hojnosti, ale existují i vaše osobní peněžní kódy. Sečtěte čísla svého data narození. Pokračujte v sčítání, dokud nezískáte jednociferné číslo. To je číslo vaší duše. Nyní si představte toto číslo vynásobené 8. To je váš kód pro aktivaci hojnosti. Zapište si ho. Meditujte na něj, vizualizujte ho ve zlatém světle každý den až do 28. listopadu. Vaše podvědomí uchovává všechny finanční přesvědčení, které jste za svůj život střebali. Většina z nich pracuje proti vám. Říkají vám, že nejste hodni, že bohatství pro ostatní není pro vás, že je třeba tvrdě pracovat za každou korunu, že snadno vydělané peníze snadno mizí. Všechny tyto programy musí být odstraněny a nahrazeny. Představte si své podvědomí jako počítač. Po léta do něj byly nahrávány viry nedostatku a omezení. Nyní nastal čas přinstalovat operační systém, nainstalovat software milionáře a vesmírné energie. 28. listopad je vaším instalačním diskem. Každý večer před spaním během následujících dnů až do portálu proveďte následující. Lehněte si na záda. Položte ruce na solar plexus. To je vaše energetické centrum hojnosti. Dýchejte zhluboka a pomalu. S každým výdechem si představujte, jak z vás vychází tmavý kouř. Jsou to staré přesvědčení o penězích, které opouštějí vaše tělo. S každým nádechem si představujte zlaté světlo vstupující do vašeho solar plexu. Je to energie hojnosti, která naplňuje každou buňku vašeho těla. Dělejte to 21 dní po sobě. Proč 21? Protože právě tolik času je potřeba, aby se v mozku začala formovat nová neuronová dráha. Doslova přeprogramujete svůj mozek na bohatství. Není k vizualizaci, ale k neobvyklé vizualizaci, kterou učí guruové sebezdokonalování, hluboké kvantové vizualizaci, která vytváří realitu na úrovni elementárních částic. Zavřete oči. Nepředstavujte si to, co si chcete za peníze koupit. Představte si samotný pocit vlastnictví peněz. Jak se cítí vaše tělo, když máte na účtu miliony? Jaká je struktura tohoto pocitu? Má tato emoce nějakou barvu? Zvuk, vůni, chuť. Zapojte všech 5 smyslů plus 6. Intuici. Nyní jděte hlouběji. Vnímejte, jak se mění vaše držení těla, když jste bohatí. Jak chodíte, jak mluvíte, jak dýcháte. Bohatství není to, co máte, ale to, kým jste. A musíte se tím člověkem stát energeticky, než se to projeví fyzicky. Existuje tajemství, které znají všichni skutečně bohatí lidé, ale nikdy o něm nemluví veřejně. Nepracují pro peníze. Peníze pracují pro ně. A to ne proto, že mají investice, ale proto, že ve svém energetickém poli vytvořili vír, který přitahuje peníze automaticky a bez námahy. Tento vír je vytvořen kombinací absolutní jistoty a úplného odpoutání. Musíte vědět každou buňkou svého těla, že peníze jsou vaše, ale zároveň je nepotřebujete ke svému štěstí. Je to paradox, který zamotá hlavu. Ale právě v tomto paradoxu spočívá kouzlo. Peníze nepřicházejí k těm, kteří je zoufale potřebují. Peníze přicházejí k těm, kteří se již cítí bohatí. K těm, kteří vyzařují hojnost, k těm, jejichž energetický podpis se shoduje s energetickým podpisem bohatství. Jak vytvořit tento podpis? Začněte se chovat jako bohatý člověk hned teď. Nekupujte drahé věci, které si nemůžete dovolit, ale změňte svůj přístup. Když za něco platíte, nemyslete si, přicházím o peníze. Myslete, vyměňuji energii. Když vidíte drahou věc, neříkejte, to si nemohu dovolit. Řekněte, rozhodl jsem se utratit své peníze za něco jiného. Slova mají obrovskou sílu. Programují realitu. Přestaňte používat jazyk chudoby. Nikdy více neříkejte, nemůžu si to dovolit. Nemám peníze. Je to příliš drahé. I když je to v danou chvíli pravda, protože pokaždé, když vyslovíte tato slova, posilujete vibraci nedostatku. Z toho řekněte, peníze ke mně přicházejí snadno. Jsem magnetem pro hojnost. Vesmír mi neustále posílá finanční požehnání. Říkejte to, i když váš bankovní účet říká opak. Vlastně zejména tehdy, když váš bankovní účet říká opak. Svými slovy vytváříte novou realitu. V následujících dnech až do 28. listopadu si všímejte všech neočekávaných příjmů, i těch nejmenších.
Mince nalezená na ulici, splacený dluh, na který jste zapomněli, sleva, kterou jste nečekali. Každá z těchto událostí je znamením, že se otevírá váš peněžní portál. A když dostanete tyto malé požehnání, reagujte přehnanou vděčností. Nemyslete si, že je to jen 5 rublů. Myslete na to, že vesmír mi posílá peníze. Dokazuje to, že tok je otevřený, protože vesmír vás nejprve testuje malými věcmi. Pokud si ceníte malých věcí, dávám velké. Vděčnost je nejmocnější peněžní frekvence, která existuje. Říká vesmíru, ano, dostal jsem to a jsem připraven na víc. Otevírá kanály pro ještě větší požehnání. Začněte si vést deník vděčnosti, zaměřený speciálně na peníze. Každý večer si zapište 3 finanční požehnání dne, ať jsou jakkoliv malá. 28. listopadu, kdy portál dosáhne vrcholu své síly, proveďte speciální rituál hojnosti. Vezměte největší bankovku, kterou máte. Držte ji v rukou. Vnímejte její strukturu. Vdechněte její vůni. Představte si, že tato bankovka je semínko a vy toto semínko zasazujete do kosmické půdy. Představte si, jak z něj vyrůstá strom s větvemi ze zlata a listy z bankovek. Udržujte tuto vizualizaci minimálně 15 minut. Poté vložte bankovku do obálky a schovejte ji na bezpečné místo. Neutrácejte ji. Je to vaše peněžní semínko, vaše kotva hojnosti. Pokaždé, když budete příští týden myslet na peníze, představte si toto strom, který roste a přináší stále více plodů. Vaše finanční realita se změní ne za roky, ne za měsíce, za týdny, za dny, protože vlna hojnosti, která přijde 28. listopadu, smete všechny staré překážky a přinese příležitosti, o kterých jste ani nesnili. Buďte připraveni je přijmout. Pokud jste dočetli až sem, znamená to, že jste připraveni na transformaci. Napište do komentářů přijímám hojnost. A sdílejte toto video, abyste pomohli ostatním otevřít jejich peněžní portály. Přihlaste se k odběru kanálu, protože v dalších částech odhalím ještě mocnější techniky aktivace bohatství. Vaše nové bohaté život začíná právě teď. Ve vašem životě jsou lidé, kteří vám každý den kradou energii a vy si to ani neuvědomujete. Nedělají to úmyslně. Většina z nich ani neví, že jsou energetickými upíry. Ale výsledek je stejný. Pokaždé, když s nimi komunikujete, cítíte se vyčerpaní, vyprázdnění, jako by z vás vysáli životní sílu. A to není jen metafora, je to doslovná energetická realita. Každý člověk má energetické pole, auru, která neustále vyzařuje a přijímá energii. Někteří lidé se naučili vědomě nebo nevědomě živit energií druhých, místo aby generovali svou vlastní. Proč je to právě teď před 28. listopadem tak důležité? Protože nemůžete vstoupit do nové reality hojnosti a vysokých vibrací, když za sebou táhnete energetické parazity. Je to jako snažit se vzlétnout v horkovzdušném balónu, ke kterému jsou připevněny těžké kameny. Musíte tyto provazy přeříznout. Musíte se osvobodit. Naučme se rozpoznávat energetické upíry. První typ je stěžovatel. Je to člověk, který neustále vypráví o svých problémech, ale nikdy nepodniká žádné kroky k jejich řešení. Užívají si roli oběti. Každý rozhovor s nimi se mění v nekonečné drama. A po každém takovém rozhovoru se cítíte emocionálně vyčerpaní. Živí se vaším soucitem, vaší touhou pomoci, vaší péčí. Ale je důležité si uvědomit, že jim nikdy nebudete moci dostatečně pomoci, protože oni nechtějí řešení, chtějí pozornost, chtějí vaši energii. Druhým typem je kritik. Člověk, který neustále poukazuje na vaše nedostatky, vaše chyby, vaše nedokonalosti. Maskují to jako starost nebo upřímnost. Říkám to pro vaše dobro, říkají. Ale ve skutečnosti se snaží oslabit vaše světlo. Protože vaše jasnost je nutí cítit se matně. Po komunikaci s kritikem začnete o sobě pochybovat. Vaše sebevědomí klesá, vaše sny se zdají nereálné, vaše cíle příliš ambiciózní. Je to proto, že z vás vysáli víru v sebe sama. Snížili vaši vibraci na svou úroveň. Třetím typem je dramatický člověk. Jejich život je nekonečný seriál katastrof. Vždycky je tu nějaká krize. Vždycky je někdo zradil. Vždy se stalo něco strašného. A oni vás vtahují do svého dramatu, nutí vás, abyste se přiklonili na něčí stranu, účastnili se jejich konfliktů. Problém je v tom, že drama má velmi nízkou frekvenci.
Když se zapojíte do cizího dramatu, klesá vaše vlastní čistota. Ze stavu dramatu nemůžete manifestovat hojnost. Ze stavu chaosu nemůžete přitahovat úspěch. Musíte se z tohoto víru dostat. 4. typ kontrolor. Člověk, který se neustále snaží řídit váš život, říká vám, co máte dělat, kritizuje vaše rozhodnutí, nutí vás cítit se provinile, když uděláte rozhodnutí, které se jim nelíbí. To používají lásku nebo péči jako nástroj manipulace. Kontroloři vám kradou energii prostřednictvím pocitu viny a závazků. Nutí vás myslet si, že jim něco dlužíte, že jste povinni žít podle jejich očekávání. Pravdou však je, že nikomu nic nedlužíte. Váš život patří vám a pouze vám. 5. typ, závistivci. Usmívají se na vás, ale uvnitř je zžírá závist k vašim úspěchům. Když se podělíte o dobré zprávy, najdou způsob, jak je zlehčit. Když něčeho dosáhnete, připomínají vám vaše neúspěchy. Nemohou se radovat z vašeho štěstí, protože to zdůrazňuje jejich vlastní neštěstí. Závistivci jsou obzvláště nebezpeční, protože jejich negativní energie může doslova blokovat vaše projevy. Jejich závist vytváří energetický odpor vůči vašemu bohatství. Je to jako černá díra, která pohlcuje světlo vašich požehnání. A teď ta nejtěžší část. Někdy jsou energetickými upíry lidé, které milujete. Vaše matka, váš partner, váš nejlepší přítel. Právě proto je tak těžké stanovit hranice. Cítíte se provinile. Myslíte si, že jste sobecký. Bojíte se, že je ztratíte. Ale poslouchejte pozorně. Láska nevyžaduje obětování vaší energie. Skutečná láska povznáší oba lidi. Skutečná láska dává energii, neji bere. Pokud vás vztah neustále vyčerpává, není to láska, je to energetická závislost. Nemusíte se zapalovat, abyste zahřáli ostatní. Nemusíte se topit, když se snažíte zachránit ty, kteří nechtějí plavat. Vaší první odpovědností je vaše vlastní energie, vaše vlastní světlo, váš vlastní život. Stanovení energetických hranic není krutost, je to nutnost. Zvláště teď, když se připravujete na kvantový skok 28. listopadu, musíte chránit svou energii jako nejcennější zdroj, protože přesně tak to je. Jak tyto hranice nastavit? Začněte uvědoměním. Během příštího týdne věnujte pozornost tomu, jak se cítíte po komunikaci s různými lidmi. Vedejte si záznamy. Po rozhovoru s jakým člověkem se cítíte energičtí a inspirovaní? Po rozhovoru s kým se cítíte unavení a deprimovaní? Vytvořte 2 seznamy. Energetičtí dárci lidé, kteří zvyšují vaši vibraci. Energetičtí upíři lidé, kteří ji snižují. Buďte upřímní. Nenechte se ovlivnit pocitem viny. Vaše tělo nelže, vaše energie neklame. Nyní se rozhodněte. Lidé z prvního seznamu, trávte s nimi více času. Prohlubujte tyto vztahy. Je to vaše kmen. Jsou to lidé, kteří s vámi budou cestovat do nové reality. Lidé z druhého seznamu. Musíte buď výrazně omezit kontakt s nimi, nebo úplně přestat komunikovat. Vím, že to zní tvrdě, zvláště pokud jsou mezi nimi členové rodiny. Ale někdy je největší láskou, kterou si můžete dát, vzdálit se od toxicity. Pokud není možné úplně přerušit kontakt, stanovte jasné hranice. Omezte dobu konverzace. Neodpovídejte na každou zprávu okamžitě. Nezaplétejte se do jejich dramat, naučte se emocionálně říkat ne bez vysvětlování a omlouvání. Ne je úplná věta. Nemusíte vysvětlovat, proč něco nemůžete udělat. Nemusíte se omlouvat za to, že chráníte svůj čas a energii. Lidé, kteří vás opravdu milují, respektují vaše hranice. Kteří se vašimi hranicemi cítí uraženi, jsou zvyklí vás manipulovat. Existují také techniky energetické ochrany, které můžete použít. Každé ráno, než vyjdete do světa, si představte, že jste obklopeni ochranným bublinou bílého nebo zlatého světla. Představte si, že tato bublina propouští dovnitř pouze pozitivní energii a veškerou negativní energii odráží zpět. Když jste v přítomnosti energetického upíra, vytvořte si v mysli zeď ze světla mezi vámi a touto osobou. Představte si, že jejich slova a emoce narážejí na tuto zeď a padají na zem, aniž by se vás dotkli. Neochrání vás to úplně, ale výrazně sníží energetický odběr. Jste ochranné krystaly. Černý turmalín odpuzuje negativní energii.
Obsidian vytváří energetický štít. Ametist transformuje nízké vibrace na vysoké. Máte jeden z těchto kamenů v kapse nebo jako šperk, zejména když víte, že se budete setkávat s energeticky náročnými lidmi. Nejmocnější ochranou je vysoká vibrace. Když vibrujete na frekvenci lásky, radosti a vděčnosti, nízkofrekvenční energie vás prostě nemůže zasáhnout. Je to, jako byste letěli ve velké výšce a oni se vás snažili zasáhnout kameny ze země. Prostě na vás nedosáhnou. Proto by vaše každodenní praxe měla zahrnovat vše, co zvyšuje vaši vibraci. Meditace. Čas strávený v přírodě. Hudba, která se dotýká vaší duše. Pohyb těla, zdravé jídlo, dostatek spánku. Není to luxus, je to vaše ochrana. Ale někdy ochrana nestačí, někdy je potřeba aktivní očista. Pokud jste byli v kontaktu s energetickým upírem, osprchujte se mořskou solí. Představte si, jak voda smívá z vás veškerou cizí energii. Sůl je silný čistič energie. Doslova rozpouští negativní energetické vazby. Zapalte ve svém domě kadidlo nebo šalvěj. Kouř odnáší stagnující a negativní energii. Otevírejte okna i v zimě, třeba jen na pár minut. Pusťte dovnitř čerstvý vzduch a čerstvou energii. Váš prostor je rozšířením vašeho energetického pole. Udržujte jej čistý. Pamatujte, že nemůžete zachránit všechny. Nejste zodpovědní za evoluci jiných lidí. Každá duše je na své vlastní cestě, svým vlastním tempem. Někteří lidé nejsou připraveni se změnit. Někteří lidé se rozhodnou zůstat v nízkých vibracích. A je to jejich právo. Vaším právem je pokračovat v růstu, stoupat výš, zářit jasněji. A pokud to znamená nechat některé lidi pozadu, tak se stane. Ne z krutosti, ale z lásky k sobě a své cestě. Jednoho dne, až dosáhnete nových výšin, budete moci podat ruku a pozvednout ostatní. Ale nejprve se musíte pozvednout sami. 28. listopadu bude energie tak vysoká, že toxické vztahy se stanou fyzicky nesnesitelnými. Vaše tělo vám bude křičet: jdi, poslechni ho, věř mu. Není to náhoda. Je to vesmír, který vám dává sílu udělat to, co jste měli udělat už dávno. Osvobození od energetických upírů není ztráta, je to osvobození. Je to vytvoření prostoru pro skutečné vztahy, pro lidi, kteří vidí vaše světlo a oslavují ho. Pro vztahy, které vás povznášejí, oni vás stahují dolů. Tito lidé přijdou. Ale nejprve pro ně musíte uvolnit místo. Realita není taková, jak si myslíte. Co nazýváte fyzickým světem, je jen jedna z nekonečných verzí reality, které existují současně. Právě teď, v tomto okamžiku, existují nesčetné paralelní verze vás, které žijí zcela odlišné životy v různých dimenzích. V jedné realitě jste již milionář, v jiné jste nemocní a nešťastní, ve třetí jste dosáhli osvícení. Všechny tyto verze jsou skutečné, všechny existují. Kvantová fyzika to dokázala. Teorie mnohočetných světů již není teorií, je to vědecký fakt. A tady je to, co bere dech. 28. listopad otevře portál, který vám umožní vědomě přepnout do jiné verze reality. Budete moci doslova přeskočit z této časové linie do té, kde již žijete život svých snů. Není to metafora, není to vizualizace, je to skutečný kvantový skok, posun vašeho vědomí z jedné verze reality do druhé. A je to možné, protože závoj mezi dimenzemi se každým dnem stenčuje a 28. listopadu dosáhne kritického bodu. Váš mozek není jen orgán, je to kvantový počítač s nepředstavitelným výkonem. Zpracovává 400 miliard bitů informací za sekundu, ale vědomě vnímáte pouze 2000 z nich. Zbývajících 99,9% je zpracováno podvědomě. Co to znamená? Znamená to, že vnímáte jen nepatrnou část reality. Je to, jako byste se dívali na oceán přes brčko a mysleli si, že to je celý oceán. Ve skutečnosti však existuje obrovský nekonečný oceán reality, který prostě nevidíte. 28. listopadu se aktivují určité části vašeho mozku, které jsou obvykle v klidovém stavu. Šišinka, často nazývaná třetí oko, začne vibrovat na nové frekvenci. Tato malá žláza je velká jako hrášek. Ve skutečnosti je to portál mezi fyzickým a nefyzickým světem. Starověké civilizace to věděli. Egypťané ji zobrazovali jako okoru. Hinduisté ji nazývali Ajna chakrou. Descartes ji nazýval sídlem duše.
Všichni chápali, že tato žláza je klíčem k multidimenzionálnímu vnímání. Moderní věda objevila, že šišinka obsahuje krystaly kalcitu. Tyto krystaly fungují jako anténa, která zachycuje frekvence z jiných dimenzí. U většiny lidí je však tato žláza zvápenatělá a blokovaná vápníkem z vody a zubní pasty, toxiny z jídla a nízkofrekvenčními emocemi. Kosmické energie 28. listopadu budou tak silné, že začnou odvápňovat a aktivovat tuto žlázu i u těch, kteří nikdy nemeditovali a nepracovali s energiemi. Jedná se o masovou aktivaci, globální probuzení, kolektivní kvantový skok. Už jste si začali všímat změn ve svém vnímání. Čas se chová podivně. Někdy hodiny ubíhají jako minuty, jindy se minuty táhnou jako hodiny. Je to proto, že vaše vědomí začíná klouzat mezi různými frekvencemi času. Lineární čas je iluzí trojrozměrné reality. Ve vyšších dimenzích vše existuje současně. Minulost, přítomnost a budoucnost jsou jedním bodem. Když začnete mít přístup k těmto dimenzím, vaše vnímání času se naruší. Můžete začít pociťovat tzv. Mandalový efekt, vzpomínky na události, které si ostatní lidé pamatují jinak. Nejedná se o chybu paměti. Je to vaše vědomí, které klouže mezi paralelními realitami, kde se události vyvíjely odlišně. Sny se stávají živějšími a realističtějšími, protože ve snu vaše vědomí cestuje do jiných dimenzí. Někdy to, co považujete za sen, je ve skutečnosti vzpomínka z paralelního života. Někdy je to předtucha budoucnosti z časové linie, do které se přesouváte. Začněte si hned teď vést deník snů. Zaznamenávejte každý sen ihned po probuzení. Hledejte vzorce, opakující se symboly, zprávy, které se vám vaše vyšší já snaží sdělit. Vaše sny nyní nejsou jen produktem podvědomí, jsou to portály do jiných realit. Vaše intuice se zesiluje. Tak dovolá ještě než se podíváte na telefon. Myslíte na někoho a on se objeví. Předvídáte události, než se stanou. Není to náhoda. Je to vaše schopnost získávat přístup k informacím z kvantového pole. V kvantovém poli existují všechny možnosti současně. Minulost není pevně daná, budoucnost není předurčena. Existuje nekonečné množství možných verzí každého okamžiku. A vaše vědomí prostřednictvím pozorování a záměru vybírá, která verze se zhroutí do vaší reality. Tomu se říká kvantový pozorovatelský efekt. Vědci dokázali, že samotný akt pozorování mění chování subatomárních částic. Částice existuje ve stavu superpozice, kdy je současně na všech možných místech, dokud ji někdo nepozoruje. Poté si vybere jedno konkrétní místo. Totéž se děje s vaší realitou v širším měřítku. Každý okamžik existuje ve stavu nekonečných možností, dokud vaše vědomí nepozoruje a nevybere jednu verzi. Problém je, že většina lidí to dělá nevědomě, na základě starých programů a přesvědčení. Ale když se probudíte, když se stanete vědomým pozorovatelem, můžete záměrně vybrat, kterou verzi reality chcete zažít. Stáváte se kvantovým tvůrcem, nikoli pasivní obětí okolností. 28. listopadu hranice mezi vaším vědomím a kvantovým polem téměř zmizí. Vaše myšlenky se budou projevovat děsivou rychlostí. Proto je v těchto dnech kriticky důležité kontrolovat své myšlenky. Každá myšlenka je semínkem budoucí reality. Každá emoce je energií, která toto semínko živí. Pokud neustále přemýšlíte o problémech, pěstujete více problémů. Pokud se soustředíte na hojnost, vytváříte více hojnosti. Není to pozitivní myšlení, je to kvantová mechanika. Začněte praktikovat vědomé myšlení hned teď. Všímejte si každé negativní myšlenky, která vás napadne. Nesuďte ji, jen si ji uvědomte. Poté ji vědomě nahraďte pozitivní myšlenkou. Tím přeprogramujete svůj kvantový počítač. Existuje technika, která může urychlit váš kvantový skok. Nazývá se kvantová meditace. Každý večer před spaním si lehněte v tichu. Zavřete oči. Představte si sebe v životě, který chcete. Ne jako vizi budoucnosti, ale jako skutečný prožitek. Vnímejte každý detail této reality. Kde žijete, jak vypadá váš dům, jaké máte oblečení, jací lidé vás obklopují, kolik peněz máte na účtu, co v tomto životě cítíte. Ponořte se tak hluboko, že tato realita bude reálnější než vaše současná realita. Dělejte to 20 minut každý večer. Váš mozek nedokáže rozlišit skutečné prožitky od imaginárních. Pokud je vaše představivost dostatečně živá, začne vytvářet neuronové cesty, jako byste již tímto životem žili.
Doslova přeprogramujete své vědomí pro novou realitu. Ale to není vše. Ráno, když se probudíte, než otevřete oči, než si vzpomenete na svůj současný život, zeptejte se sami sebe, kým bych byl ve skutečnosti svého snu. Jak bych se cítil? Jak bych dýchal? A strávte prvních 5 minut dne v tomto stavu. Tyto okamžiky mezi spánkem a bděním jsou nejúčinnější pro kvantové programování. Váš mozek je v tomto stavu, mozkové vlny jsou zpomalené a bariéry mezi vědomou a podvědomou myslí jsou tenké. Vše, co v těchto okamžicích naprogramujete, jde přímo do podvědomí. 28. listopadu v okamžiku vrcholu portálu proveďte speciální kvantovou meditaci. Vyberte si čas, kdy vás nikdo nebude rušit. Posaďte se nebo si lehněte do pohodlné polohy. Zavřete oči. Proveďte 33 hlubokých nádechů a každý z nich počítejte. Poté si představte, že před vámi jsou 2 dveře. Jedny vedou do vašeho současného života, druhé do života vašich snů. Stojíte na prahu. Vnímejte tuto volbu. Uvědomte si, že se jedná o skutečné rozhodnutí, které v tuto chvíli činíte. Otočte se ke dveřím své současné reality. Poděkujte jí za lekce, za růst, za vše, co vám dala. Poté vědomě a s plným odhodláním tyto dveře zavřete, pusťte je. Rozlučte se s touto verzí reality. Nyní se otočte k druhým dveřím svého nového života. Vnímejte vzrušení, očekávání, vědomí, že za těmito dveřmi čeká vše, o čem jste snili. Otevřete je, překročte práh a ponořte se do této nové reality celým svým bytím. Zůstaňte v této meditaci minimálně 30 minut. Čím déle, tím lépe, protože každá vteřina, kterou vědomě strávíte v nové realitě, posiluje váš kvantový skok. Doslova proplétáte své vědomí z jedné časové linie do druhé. Až vyjdete z meditace, nevracejte se ke starým zvykům myšlení. Chovejte se jako člověk z nové reality. Mluvte jako on, pohybujte se jako on. Přijímejte rozhodnutí, která by přijal on, protože se jim stáváte. Nečekáte na změny, vy změny stělesňujete. Vaše nová realita není někdy v budoucnosti. Je tady právě teď v paralelní dimenzi. 28. listopadu dostanete klíč, abyste do ní vstoupili. Otázkou je jen, zda budete mít dostatek odvahy překročit práh a nechat staré za sebou navždy. Existují starodávné kódy bohatství, které se předávaly z generace na generaci v tajných společnostech a mystických školách. Tyto kódy nebyly dostupné běžným lidem. Uchovávány pro vyvolené, pro zasvěcené, pro ty, kteří chápali skutečnou podstatu peněz jako energetického toku. Ale nyní v této době velkého probuzení se tyto kódy aktivují pro všechny, kteří jsou připraveni je přijmout. Vesmír otevírá peněžní portály, které byly po tisíciletí uzavřeny. A období mezi 28. a 30. listopadem je oknem maximální aktivace. Začněme s porozuměním posvátné geometrii peněz. Vše ve vesmíru je postaveno na matematických principech. Květ života, zlatý řez, Fibonacciho posloupnost. Tyto vzorce se opakují všude, v okvětních lístcích růží, v ulitách šneků, ve spirálách galaxií. A také řídí tok hojnosti. Číslo 8 je číslo nekonečna a věčného toku. Když píšete 8, vaše ruka vytváří symbol nekonečna. Tento symbol otevírá portál nepřetržité výměny energie. Peníze přicházejí a odcházejí, ale tok nikdy nepřestává. 28. listopad obsahuje číslo. Jejíž aktivační kód. Existuje však způsob, jak tento kód pro vás osobně posílit. Vezměte list papíru a nakreslete velkou 8. Do horního kruhu napište částku peněz, kterou chcete manifestovat. Buďte konkrétní, nepíšte hodně peněz. Napište přesnou částku. Do spodního kruhu 8 napište, co dáte vesmíru na oplátku. Ne peníze, ale svou energii, svůj talent, své služby. Pamatujte, že vesmír funguje na principu výměny. Nemůžete jen přijímat. Musíte dávat, abyste vytvořili tok. Nyní nakreslete do středu, kde se 2 kruhy protínají, malou tečku. To je bod manifestace, bod, kde se vaše záměry setkávají s kosmickou energií. Každý den až do 28. listopadu se na tento bod dívejte 5 minut. Představujte si, jak z něj vyzařuje zlaté světlo, které vyplňuje oba kruhy. Číslo 3 je číslo projevu. Božská trojice. Tělo, mysl, duch, myšlenka, slovo, čin. Když se tyto 3 prvky vyrovnají, manifestace se stává nevyhnutelnou.
30. listopadu uzavření portálu v trojnásobné síle. Mezi 28. a 30. dnem se vytvoří časová smyčka. 3 dny, kdy se zákony fyziky stávají pružnějšími. 3 dny, kdy se vaše manifestace zrychlují v geometrické progresi. 3 dny, které mohou navždy změnit vaši finanční realitu. Zde je rituál, který musíte provést v každý z těchto 3 dnů. Nejlepší čas je hned po západu slunce, kdy se den setkává s nocí. Je to magická hodina, kdy je závoj mezi světy nejtenčí. Připravte si svůj prostor, očistěte ho fyzicky i energeticky. Zapalte svíčku, pokud možno zlatou nebo zelenou. Tyto barvy rezonují s frekvencí bohatství. Pokud nemáte barevné svíčky, hodí se i bílá. Bílá obsahuje všechny barvy. Vezměte 3 mince. Nezáleží na jejich hodnotě. Hlavní je, aby byly kovové, nepapírové. Kov lépe vede energii. Položte tyto mince před sebe do tvaru trojúhelníku. Trojúhelník je nejstabilnější geometrický tvar. Je to základ pro vaše bohatství. Položte ruce nad mince. Nedotýkejte se jich. Zavřete oči. Vnímejte energii ve svých dlaních. Může to být teplo, mravenčení, pulzování. Je to vaše vlastní energie hojnosti, která se aktivuje. Nyní začněte vizualizovat. Představte si, jak ze středu země stoupá zlaté světlo. Prochází vašimi nohama, naplňuje celé vaše tělo, proudí vašimi rukama a vstupuje do mincí. Mince začnou svítit. Stávají se semeny peněžního stromu, který zasadíte do kvantového pole. Vyslovte nahlas 3krát. Otevírám portál hojnosti. Peníze ke mně proudí snadno a přirozeně. Jsem hoden veškerého bohatství vesmíru. Mluvte s absolutní jistotou. Váš hlas vytváří zvukové vlny, které programují realitu. Poté vezměte každou minci do ruky. Vnímejte její váhu, její strukturu, teplotu. Polipte každou minci. No, fyzicky ji polipte. Je to akt lásky k penězům. Peníze přicházejí k těm, kteří je milují a respektují, a ne k těm, kteří je pohrdají nebo se jich bojí. 1 minci vložte do peněženky a noste ji vždy u sebe. Je to váš peněžní talisman. Pokaždé, když se dotknete peněženky, aktivujete energii hojnosti. 2 minci vložte na místo, kde doma uchováváte peníze. Je to energetický magnet, který bude přitahovat více peněz do vašeho domu. 3 minci zakopejte do země, pokud je to možné, do květináče s rostlinou, pokud žijete v bytě, nebo ji vložte pod rohožku u vstupních dveří. Tato mince je vaše peněžní semínko zasazené ve fyzickém světě, které poroste a přinese ovoce. Nyní k číslům. Existují určité číselné sekvence, které odemykají peněžní kódy ve vašem podvědomí. Není to magie, je to neurolingvistické programování na úrovni kvantové mechaniky. Zapište si tuto posloupnost. 52087174 hudba, to je univerzální kód hojnosti. Každé číslo v této posloupnosti odpovídá určité frekvenci ve spektru peněžní energie. Vlete tuto posloupnost s sebou. Zapište si ji na kousek papíru a vložte do peněženky vedle talismanové mince. Existuje však i váš osobní peněžní kód. Chcete-li jej vypočítat, sečtěte všechna čísla vašeho data narození. Například pokud jste se narodili 10. března 1980, bude to 1 plus 0 plus 0 plus 3 plus 1 plus 9 plus 8 plus 0. Pokračujte v sčítání, dokud nezískáte jednocéferné číslo. To je číslo vaší duše. Vynásobte ho 8. Výsledek je váš osobní kód pro aktivaci hojnosti. Meditujte na toto číslo každý den. Představujte si ho napsané zlatými ohnivými písmeny ve vašem srdečním centru. Existuje také mantra hojnosti v sanskrtu, nejstarším jazyku planety, jazyku, kterým prý mluvili bohové. Je to mantra Om Shrim Mahalakshmi a Namaha. Vyvolává energie Lakšmí, bohyně hojnosti a prosperity. Nemusíte věřit v hinduistické bohy, aby tato mantra fungovala. Bohové jsou archetypy, energetické vzorce v kolektivním nevědomí. Když vyslovíte jméno archetypu, naladíte se na jeho čistotu. Opakujte tuto mantru 108krát každé ráno po dobu 3 dnů portálu. 108 je posvátné číslo v mnoha tradicích. Představuje úplnost a dokonalost. Použijte růženec, pokud ho máte, abyste nestratili počítadlo. Pokud ne, prostě počítejte.
Je důležité pochopit, že rituály fungují ne proto, že jsou magické, ale proto, že soustředí vaše záměry. Vytvářejí posvátný prostor, kde se vaše vědomí může plně soustředit na požadovaný výsledek. Jedná se o koncentraci energie v jednom bodě, která vytváří kvantový kolaps do požadované reality. Ale rituál je jen polovina procesu. Druhá polovina jsou akce ve fyzickém světě. Nemůžete jen meditovat a čekat, že peníze spadnou z nebe. Vesmír otevře dveře, ale vy jimi musíte projít. Všímejte si příležitostí, které se objeví během těchto 3 dnů. Náhodné setkání, které vede k obchodní nabídce. Nápad, který vás najednou napadne. Inzerát na práci, který náhodou uvidíte. Není to náhoda. Je to vesmír, který vám ukazuje cestu k hojnosti. Vaším úkolem je jednat okamžitě, neodkládat, nepochybovat, neanalyzovat až do paralýzy. Když přijde intuitivní impuls, následujte ho, i když to nedává logický smysl, zejména pokud to nedává logický smysl, protože vyšší logika vesmíru převyšuje logiku omezeného lidského rozumu. Buďte také připraveni dávat. Zákon cirkulace vyžaduje, aby energie proudila v obou směrech. Pokud pouze přijímáte a nikdy nedáváte, tok se zastaví. Najděte způsob, jak být během těchto 3 dnů štědrý. Dejte peníze potřebným. Dejte velké spropitné. Udělejte anonymní dar. Ale co je nejdůležitější, dávejte ze srdce, ne ze strachu. Nedávejte, protože se bojíte, že jinak nedostanete. Dávejte, protože víte, že hojnost je nekonečná. Dejte, protože věříte, že čím více dáváte, tím více dostáváte. Tato důvěra je klíčem k aktivaci portálu. Posledním prvkem rituálu je vděčnost. Na konci každého dne před spaním si napište seznam 10 finančních požehnání, za která jste vděční. I když máte nyní finanční potíže, najděte 10 věcí. Střecha nad hlavou, jídlo na stole, oblečení na těle. To vše stojí peníze, které k vám kdysi přišly. Vděčnost je nejmocnější manifestující síla ve vesmíru. Říká vesmíru, ano, vidím hojnost ve svém životě, dejte mi více. Otevírá srdce a otevřené srdce je nejmocnějším magnetem na peníze. Tyto 3 dny, 28., 29. a 30. listopad, nejsou jen daty v kalendáři. Je to posvátné období. Chovejte se k němu odpovídajícím způsobem. Minimalizujte rozptýlení. Vyhýbejte se toxickým lidem. Nestrácejte čas nesmyslnými zábavami. Toto je vaše doba síly. Využijte ji moudře. Nebe není náhodné. Planety se nepohybují chaoticky. Existuje kosmický tanec, starodávná choreografie, která se odehrává s matematickou přesností po tisíciletí. A někdy, velmi zřídka, se planety seřadí do konfigurace tak mocné, že doslova mění běh historie. 28. listopad 2025. Jedno z takových dat, astrologická konfigurace, která se v tento den formuje, byla naposledy pozorována v polovině 20. století, v době největších technologických a sociálních transformací lidstva. A předtím v 10. století v době revolucí a probuzení vědomí. Se přesně děje z astrologického hlediska? Jupiter, planeta expanze a hojnosti, tvoří přesný trigon s Plutonem, planetou transformace a síly. Je to aspekt, který otevírá brány pro masivní finanční růst a hlubokou osobní transformaci. Jupiter je v astrologii nazýván velkým dobrodincem. Kde prochází, tam roste štěstí, příležitosti a hojnost. Ale Jupiter nejen dává, on rozšiřuje to, co již existuje. Pokud je vaše energie naladěna na hojnost, rozšiřuje hojnost. Pokud je vaše energie naladěna na nedostatek, rozšiřuje nedostatek. Proto je tak důležitá příprava. Plutou je planeta smrti a znovuzrození, ale nedoslovné smrti, smrti starých struktur, starých vzorců, starých verzí sebe sama. Plutou nepřichází s mírnými změnami, přichází s absolutním zničením toho, co již neslouží, aby vytvořil prostor pro nové. Když se tyto 2 planety spojí v harmonickém aspektu, vzniká alchymie transformace skrze hojnost. Možnost nejen zlepšit svůj život, ale úplně ho přetvořit, zbavit se staré kůže a zrodit se znovu v realitě neomezených možností. Ale to není vše. Venuše, planeta lásky, krásy a peněz, se nachází ve štíru. Znamení transformace a hloubky. Venuše ve štíru se nezajímá o povrchní bohatství. Vyžaduje skutečné hluboké transformační bohatství. Bohatství, které mění duši a nejen bankovní účet.
Neptun, planeta mysticismu a vyššího vědomí, tvoří sextil s touto konfigurací. To přidává duchovní rozměr k hmotnému bohatství. Nejde jen o získávání peněz, jde o spojení hmotného a duchovního, o pochopení, že bohatství je forma duchovní energie. Mars, planeta akce a vůle, je v přímém pohybu, v ohnivém znamení a dává vám energii a odvahu jednat na základě odhalení, která získáte. Není to čas pasivity, je to čas odvážných kroků a rozhodných činů. Saturn, planeta struktury a manifestace, tvoří stabilizující aspekt celé této konfigurace. To zaručuje, že změny, které nastanou, nebudou dočasné. Budou zásadní, dlouhodobé, strukturální. Nejde jen o náhodný výkyv štěstí, ale o přestavbu samotných základů vaší reality. Ale tady je něco opravdu výjimečného. Měsíc v tento den projde bodem zvaným lunární uzel. Je to bod osudu, bod, kde se vaše osobní cesta kříží s kolektivní evolucí lidstva. Když měsíc prochází tímto bodem během tak silné planetární konfigurace, otevírají se portály osudu. Pro každý znamení zvěrokruhu se tato konfigurace projeví jinak, ale všichni pocítí její sílu. Podívejme se, jak to ovlivní každé znamení. Beran. Tato energie zasáhne váš sektor kariéry a společenského uznání. Očekávejte průlomy v profesní sféře, příležitosti k povýšení nebo novému směřování kariéry, který přinese podstatně více peněz. Bík. Transformace přichází prostřednictvím rozšíření obzorů. Cestování, vzdělávání, duchovní hledání otevřou finanční příležitosti. Nebuďte překvapeni, pokud peníze přijdou z jiné země nebo prostřednictvím mezinárodních kontaktů. Blíženci. Zaměření na společné zdroje a transformaci prostřednictvím partnerství. Může se jednat o dědictví, investice nebo peníze od manžela, lomítko manželky nebo obchodního partnera. Hluboká finanční transformace prostřednictvím sloučení zdrojů. Tak. Vztahy se stávají portálem hojnosti. Manželství, obchodní partnerství. Nebo důležitý svazek přinese finanční požehnání. Do vašeho života vstoupí někdo, kdo bude katalyzátorem vašeho bohatství. Lev. Práce a zdraví jsou klíčem k hojnosti. Nová práce, projekt nebo služba, která přináší jak finanční odměnu, tak pocit smysluplnosti. Vaše tělo může také vysílat důležité signály o nezbytných změnách. Pana. Kreativita, děti nebo romantika otevírají portály k penězům. Může to souviset s kreativním projektem, který se stává ziskovým, nebo s investicemi do vzdělání dětí, které přinášejí nečekané požehnání. Váhy. Domov a rodina jsou centrem transformace. Nemovitosti, rodinný podnik nebo kořeny se stávají zdrojem hojnosti. Možná dědictví nebo průlom díky rodinným vazbám. Štír. Komunikace a vzdělávání, vaše cesta k bohatství. Psaní, výuka, prodej nebo jakákoliv forma výměny informací se stává výnosnou. Vaše slova mají sílu vytvářet peníze. Střelec. Hodnoty a zdroje se transformují. Přímý vliv na finance. Nové zdroje příjmů. Přehodnocení toho, co je skutečně cenné, může zahrnovat změnu přístupu k penězům, která otevírá tok. Kozoroh. Osobní transformace vytváří hojnost. Je to všechno o vás. Kým se stáváte? Jak se vidíte? Změna identity z chudého na bohatého na nejzákladnější úrovni. Jste portálem vodnáře. Podvědomí a duchovno otevírají hmotné. Z něj meditace, intuitivní prozření vedou k peněžním příležitostem. Duchovní praxe se stává nečekaně výnosnou nebo otevírá materiální dveře. Ryby. Komunita a síť kontaktů jsou vaším bohatstvím. Přátelé, skupiny, sociální vazby přinášejí příležitosti. Někdo ve vaší síti zná něco nebo někoho, kdo změní váš finanční život. Nezáleží na vašem znamení. To energie vyžaduje jedinou věc, připravenost proměnit se. Nemůžete zůstat tím, kým jste byli a očekávat, že získáte to, co jste nikdy neměli. Planety vytvářejí příležitost, ale vy se musíte stát člověkem, který je schopen tuto příležitost využít. Astrologická energie není osud, je to počasí. Nemůžete ovládat počasí, ale můžete si vybrat, jak na něj budete reagovat. Když prší hojnost, můžete se schovat pod deštníkem strachu a pochybností, nebo se můžete otevřít a nechat se promočit až na kost požehnáním. Existuje starodávná praxe zvaná astrologická meditace.
V den důležitých planetárních konfigurací se adepti naladili na energii planet, aby přímo přijali jejich požehnání. Takto se to dělá. 28. listopadu si najděte čas, kdy vás nikdo nebude rušit. Vyjděte ven, pokud je to možné, abyste byli pod skutečnou oblohou. Pokud ne, vizualizujte si oblohu nad sebou. Postavte se nebo sedněte si čelem na jih. Směr Jupitera. Zavřete oči. Představte si obrovskou sféru zlatého světla nad vaší hlavou. To je Jupiter, který vám posílá energii expanze a hojnosti. Cítíte, jak toto zlaté světlo začíná proudit do vaší korunní čakry a naplňuje celé vaše bytí. Nyní si představte hlubokou fialovou kouli u základu vaší páteře. To je Plutou energie transformace a síly. Cítíte, jak tato energie stoupá po páteři a setkává se zlatým světlem Jupitera ve vašem srdci. Ve vašem srdečním centru se tyto dvě energie spojují a vytvářejí alchymickou reakci. Zlato a fialová se stávají oslnivým bílým světlem čisté manifestující síly. Toto světlo začíná vyzařovat z vašeho srdce do všech směrů. Udržujte tuto vizualizaci po dobu 15 minut. S každým nádechem vtahujte více planetární energie. S každým výdechem vyzařujte svůj záměr hojnosti a transformace. Stáváte se mostem mezi nebem a zemí, mezi vesmírem a hmotou. Po meditaci se napijte vody. Planetární energie jsou velmi silné a mohou způsobit něco jako duchovní kocovinu, pokud se neuzemníte a nehydratujete. Pokud můžete, dotkněte se rukama země. Cítíte se ukotvení ve fyzické realitě, i když pracujete s kosmickými silami. Tato astrologická konfigurace není jen zajímavým nebeským jevem. Je to kosmické požehnání, dar od vesmíru, okno příležitosti, které se otevírá jednou za 80 let. Otázka není, zda je to skutečné. Otázka je, zda jste dostatečně otevření, abyste to přijali. Země se zvedá. Není to metafora, není to duchovní koncept, je to měřitelná fyzická realita. Frekvence vibrací planety se zvyšuje a s ní se zvyšuje frekvence všeho, co na ní existuje. Tomu se říká vibrační posun. A je to nejvýznamnější událost, která se lidstvu přihodila za posledních několik tisíc let. Vědci to měří pomocí Schumannovy rezonance, elektromagnetické frekvence Země. Po desetiletí zůstávala stabilní na úrovni 7,8 Hz, byla to základní frekvence planety, její srdeční tep. V posledních letech však tato frekvence začala růst a někdy dosahovala špiček 30 a dokonce 40 Hz, co to pro vás znamená. Vaše tělo se skládá z energie. Každá buňka vibruje na určité frekvenci. Když se frekvence planety mění, vaše tělo se musí přizpůsobit. Je to jako kdybyste celý život žili v jednom klimatu a pak se najednou přestěhovali do úplně jiného. Váš organismus potřebuje čas na aklimatizaci. Právě proto tolik lidí nyní pociťuje podivné fyzické příznaky. Únava bez zjevné příčiny. Bolesti hlavy, které přicházejí a odcházejí vlnami. Závratě, zvonění v uších, problémy se spánkem, zrychlený srdeční tep. Lékaři nenacházejí nic špatného, protože to není nemoc, jsou to příznaky vzestupu. Vaše tělo se doslova přebudovává na buněčné úrovni. DNA se aktivuje, nervový systém se obnovuje, endokrinní systém se překalibruje, přecházíte z uhlíkové formy života do krystalické. To se nestane za jeden den. Je to proces, který se vyvíjí vlnami. A 28. listopad je jednou z nejsilnějších vln v tomto procesu. V tento den dosáhne intenzita kosmických energií, které dopadají na Zemi, svého vrcholu. To urychlí proces transformace pro každého člověka na planetě, bez ohledu na to, zda si to uvědomují, nebo ne. Existuje však rozdíl mezi těmi, kteří si tento proces uvědomují, a těmi, kteří si ho neuvědomují. Pokud chápete, co se děje, můžete s energií vědomě pracovat. Můžete přechod usnadnit, můžete ho dokonce urychlit, ale pokud si to neuvědomujete, budete klást odpor a odpor způsobuje utrpení. Většina lidí klade změnám. Drží se toho, co znají, starých vzorců, pohodlí známého. Ale vibrační posun se vás neptá na svolení. Probíhá bez ohledu na to, zda jste připraveni, nebo ne. Jedinou volbou, kterou máte, je bránit se a trpět, nebo se uvolnit a nechat se unášet. Představte si řeku, která vás nese k vodopádu. Můžete se chytat kamenů a snažit se zastavit, poškrábat si ruce a vyčerpat svou energii. Nebo se můžete uvolnit, relaxovat a nechat se unášet vodou, důvěřovat procesu.
V obou případech projdete vodopádem, ale zážitek bude radikálně odlišný. Vibrační posun ovlivňuje nejen fyzické tělo, ale také vaše emoce, myšlenky a energii. Emoce, které jste potlačovali po celá léta, začínají vyplouvat na povrch a vyžadují, aby byly viděny a uzdraveny. Není to trest, je to očista. Nemůžete vstoupit do nové reality a táhnout za sebou staré emocionální břemeno. Představte si, že se stěhujete do nového domu. Vzali byste si s sebou odpadky ze starého domu? Samozřejmě, že ne. Vyhodili byste ho. Totéž se děje na energetické úrovni. Staré emoce, stará trauma, stará bolest vyplouvají na povrch, aby mohly být uvolněny. Když tyto emoce přicházejí, nepotlačujte je, neanalyzujte je, prostě je nechte být. Prožijte je naplno, plačte, pokud potřebujete plakat. Křičte, pokud potřebujete křičet, ale dělejte to vědomě, v bezpečném prostoru, kde neublížíte sobě ani ostatním. Emoce je energie v pohybu. Když ji necháte proudit, projde skrz vás a odejde. Ale když je potlačujete, uvíznou ve vašem těle a vytvářejí blokády v energetickém systému. Tyto blokády se pak projevují jako fyzické nemoci nebo opakující se negativní vzorce v životě. Vaše mentální tělo se také transformuje. Staré systémy přesvědčení se rozpadají. Věci, kterým jste celý život věřili, najednou přestávají dávat smysl. To může být matoucí, jako by se země pod vašima nohama propadla. Ale ve skutečnosti je to osvobození. Přesvědčení nejsou pravda. Jsou to jen myšlenky, které jste se rozhodli přijmout jako pravdu. Mnohé z nich jste si ani vědomě nevybrali. Byly vám štěpovány rodiči, učiteli, společností, náboženstvím, médii. A teď, když se vaše frekvence zvyšuje, tyto programy již nejsou kompatibilní s vaší novou vibrací. Je to podobné jako aktualizace operačního systému počítače. Starý software již nefunguje. Musíte jej odstranit a nainstalovat nový. Proces odstraňování může být nepříjemný. Mohou nastat poruchy a chyby, ale když je aktualizace dokončena, systém funguje mnohem lépe. Duchovní rozměr vibračního posunu je nejhlubší. Mnoho lidí náhle prožívá duchovní probuzení. Začínají klást otázky, které nikdy předtím nekladli. Kdo vlastně jsem? Proč jsem tady? Jaký je smysl života? Co se stane po smrti? Tyto otázky nejsou krizí, jsou probuzením. Je to vaše duše, která klepe na dveře vašeho vědomí a žádá, aby byla vyslyšena. O léta vaše duše šeptala, ale vy jste byli příliš zaneprázdněni, abyste ji poslouchali. Nyní křičí a vy již nemůžete ignorovat. Spojení mezi vámi a vyššími dimenzemi se stává silnějším. Vaše intuice se zostřuje na úroveň, která se dříve zdála nemožná. Začínáte vědět věci, které nemůžete logicky vědět. Cítíte energii lidí a míst. Vidíte vzorce a souvislosti, které jsou pro ostatní neviditelné. Někteří lidé začínají zažívat to, co se nazývá psychickými schopnostmi. Jasnovidnost vidění věcí, které nejsou viditelné fyzickým zrakem. Jasnoslyšení slyšení hlasů a zpráv z jiných dimenzí. Jasnocit je vnímání emocí a energie jiných bytostí. Nebojte se těchto schopností. Nejsou podivné, nejsou nebezpečné, jsou přirozené. Každý člověk se rodí s těmito schopnostmi, ale v dětství nás učí je potlačovat. Říkají nám, že imaginární přátelé nejsou skuteční. Že vidět věci, které ostatní nevidí, znamená, že s námi něco není v pořádku. Proto tyto kanály vnímání uzavíráme, ale nyní se znovu otevírají. A tentokrát jste dost dospělí na to, abyste je pochopili a moudře využívali. Tyto schopnosti jsou nástroji pro navigaci v nové realitě multidimenzionální existence. Přijměte je, rozvíjejte je, důvěřujte jim. 28. listopadu mnoho lidí zažije spontánní duchovní prožitky, vize, hluboká prozření, pocit jednoty se vším existujícím, setkání s bytostmi z jiných dimenzí, anděli, průvodci, vyšším já. Ne všichni zažijí totéž, protože každá duše je na své cestě jedinečná. Někteří mohou zažít to, co se nazývá temnou nocí duše. Období hluboké deprese a existenciální krize, kdy vše ztrácí smysl. Nejedná se o regres, ale o důležitou součást procesu transformace. Stará identita musí zemřít, než se může zrodit nová. Je to smrt ega a může se to cítit jako skutečná smrt. Pokud tím procházíte, vězte, že je to dočasné. Je to tunel, ne cíl.
Na druhé straně této temnoty čeká světlo jasnější, než jaké jste kdy znali. Prostě pokračujte. Nevzdávejte se. Pokud potřebujete, požádejte o pomoc, ale vězte, že je to součást vaší posvátné cesty. Jak pomoci svému tělu a vědomí projít touto vibrační změnou? První a nejdůležitější je uzemnění. Trávte čas v přírodě, choďte bosí po zemi. Zahradničení. Objímejte stromy. Není to divné, je to nezbytné. Země má stabilní frekvenci, která pomáhá vašemu tělu integrovat vyšší energie. Voda je kriticky důležitá. Vaše tělo se skládá ze 70% z vody. Voda je vodič energie. Když jste dehydratovaní, energetické toky ve vašem těle stagnují. Pijte hodně čisté vody, koupejte se, plavte. Voda pomáhá smít starou energii a integrovat novou. Pohyb těla pomáhá energii proudit. Nemusí to být nutně intenzivní cvičení. Yoga je ideální, protože je speciálně navržená pro práci s energetickými kanály. Ale vhodný je jakýkoliv pohyb, tanec, procházky, dokonce i jednoduché protahování. Hlavní je nezůstat nehybný a neaktivní. Výživa se stává důležitější. Vaše tělo se stává citlivějším. Těžká zpracovaná strava vás bude dělat malátnými a zamoženými. Taká čerstvá živá strava, ovoce, zelenina, ořechy, semena bude podporovat vaši novou vibraci. Poslouchejte své tělo, ono vám řekne, co potřebuje. Mnozí zjišťují, že jejich tělo přirozeně chce méně masa nebo ho úplně odmítá. Je to proto, že maso nese energii zabitého zvířete, často strach a utrpení. To nízká frekvence se stává neslučitelnou s vaší rostoucí čistotou. Nenuďte se. Dejte změnu proběhnout přirozeně. Spánek může být v těchto dobách zvláštní. Někdy potřebujete spát velmi mnoho. Někdy nemůžete spát vůbec. To je normální. Vaše tělo se přebudovává a jeho potřeby se mění. Odpočívejte, kdykoliv můžete. Nebodžujte se svými přirozenými rytmy. Důvěřujte moudrosti svého těla. Meditace se stává neluxusem, ale nutností. I 5 minut denně vám pomůže zůstat soustředěni uprostřed chaosu transformace. Nedělejte si starosti s tím, zda meditujete správně. Prostě sedněte v tichu, dýčejte, pozorujte své myšlenky bez připoutanosti. To je vše, co potřebujete. Obklopte se vysokými vibracemi. Hudbou, která se dotýká vaší duše. Umění, které vás inspiruje. Knihy a učení, které rozšiřují vaše vědomí, lidé, kteří vás povznášejí. Vše ve vašem prostředí ovlivňuje vaši vibraci. Udělejte vědomé rozhodnutí vytvořit prostor, který podporuje vaši transformaci. A co je nejdůležitější, buďte trpěliví a soucitní sami k sobě. Procházíte něčím neuvěřitelným. Nezměníte jen svůj život, změníte se na základní úrovni existence. Není to snadný proces, ale nejste v tom sami. Miliony lidí po celém světě procházejí tím samým. Jste součástí globálního probuzení, kolektivní evoluce vědomí, zrození nového lidstva. A 28. listopadu tento proces udělá kvantový skok vpřed. Buďte připraveni, buďte otevření, buďte odvážní, protože to, co vás čeká na druhé straně této transformace, je krásnější, než si dokážete představit. Existuje neviditelné pole, které obklopuje každého člověka. Není to mystika, je to vědecký fakt. Vědci jej mohou měřit pomocí speciálního zařízení. To pole se nazývá biopole nebo aura. A právě toto pole určuje, co přitahujete do svého života, včetně peněz. Vaše biopole je elektromagnetické záření generované vaším tělem, zejména srdcem a mozkem. Srdce generuje elektromagnetické pole, které je 5000krát silnější než pole mozku. Toto pole lze měřit ve vzdálenosti několika metrů od vašeho těla a neustále interaguje s poli jiných lidí a s kvantovým polem reality. Čistota vašeho biopole je určována vašimi myšlenkami, emocemi a přesvědčeními. Když cítíte lásku, vděčnost, radost, vaše pole vibruje na vysoké frekvenci a rozšiřuje se. Když cítíte strach, hněv, smutek, vaše pole se smršťuje a vibruje na nízké frekvenci. Peníze mají svou vlastní frekvenci. Nejsou to jen papír nebo kov. Je to energie, která vibruje na určité frekvenci. A tato energie přitahuje lidi, jejichž biopole rezonuje s její čistotou. To je zákon rezonance. Podobné přitahuje podobné. Proto bohatí bohatnou.
Ne proto, že jsou chytřejší nebo pracují usilovněji, ale proto, že jejich energetické pole je naladěno na čistotu hojnosti. Vyzařují bohatství a bohatství k nim přichází přirozeně, bez námahy. Je to magnetismus hojnosti. Většina lidí se snaží přilákat peníze tím, že více pracují, neustále na peníze myslí, vizualizují bohatství. Ale pokud jejich energetické pole vibruje na frekvenci nedostatku, jsou všechny tyto snahy zbytečné. Je to jako snažit se naladit rozhlasovou stanici, když jste naladěni na nesprávnou frekvenci. Můžete otáčet knoflíkem hlasitosti, jak chcete, ale nic neuslyšíte, dokud nenaladíte správnou vlnu. Jak naladit své biopole na frekvenci bohatství? Se neděje prostřednictvím myšlení. Mozek je příliš pomalý. Než si uvědomíte myšlenku, vaše podvědomí již vyslalo tisíce signálů do vašeho energetického pole. Skutečné programování se odehrává na úrovni pocitů. Musíte se cítit bohatí, než se stanete bohatými fyzicky. Nepředstírejte, nepředstavujte si to, skutečně to pociťujte na somatické úrovni. To znamená vytvořit fyzické pocity bohatství ve svém těle právě teď, v tomto okamžiku, bez ohledu na to, co ukazuje váš bankovní účet. Zavřete oči právě teď a zkuste to. Vzpomeňte si na okamžik ve svém životě, kdy jste cítili hojnost. Možná to nebyl finanční okamžik, možná to byl pocit hojnosti, lásky, krásy, přírody, přátelství. Na tom nezáleží. Důležité je pocit hojnosti. Kde ve svém těle tento pocit cítíte? U většiny lidí je to v oblasti hrudníku nebo břicha. Může to být teplo, roztažení, lehkost, mravenčení. Věnujte pozornost tomuto pocitu, zesilte ho. Představte si, že můžete otočit knoflíkem hlasitosti tohoto pocitu. Zesilte ho, zvětšete ho. Nyní si představte, že se tento pocit začíná šířit z vašeho centra do všech směrů. Naplňuje celé vaše tělo a poté překračuje hranice vašeho těla a vytváří kolem vás sféru světla. Tato sféra je vaším polem hojnosti a působí jako magnet, který přitahuje finanční příležitosti. Procvičujte to každý den. Nevizualizujte peníze, ale vytvářejte pocit hojnosti ve svém těle. 5 minut ráno a 5 minut večer. Za 2 týdny začne vaše energetické pole neustále vyzařovat tuto frekvenci a peníze začnou přicházet způsoby, které můžete předvídat ani kontrolovat. Existuje také způsob, jak posílit vaše peněžní magnetické pole pomocí fyzických objektů. Krystaly fungují, protože mají stabilní krystalickou mřížku, která může udržovat a vyzařovat určité frekvence. Citrín, perit a zelený avanturin jsou obzvláště účinné pro přitahování peněz. Ale nejmocnějším magnetem na peníze je zlato. Zlato se jako platidlo používalo po tisíciletí, a to nenáhodou. Má jedinečnou molekulární strukturu, která rezonuje se sluneční energií. Slunce v astrologii představuje vitalitu, sílu a hojnost. Zlato je fyzickým stělesněním této energie. Pokud máte zlatý šperk, noste ho na těle. Zvláště účinné je nosit zlato blízko srdce, protože srdce generuje nejsilnější elektromagnetické pole. Zlato toto pole zesílí a naladí ho na frekvenci hojnosti. Pokud nemáte zlato, použijte zlatou barvu, noste zlaté oblečení. Obklopte se zlatými předměty. Vizualizujte zlaté světlo. Barva sama o sobě má čistotu a zlatá barva nese vibraci bohatství. Váš hlas je také mocným nástrojem pro programování vašeho energetického pole. Když mluvíte, vytváříte zvukové vlny, které vibrují přes vaše tělo a mění vaše biopole. Slova nejsou jen symboly, jsou to vibrační příkazy vašemu energetickému poli. Existuje starodávná technika zvaná tonální zpěv nebo zvuková meditace. Určité zvuky rezonují s určitými energetickými centry v těle a mohou uvolňovat blokády v toku energie. Zvuk A rezonuje se solárním plexem, vaším centrem síly a hojnosti. Vyzkoušejte to. Posaďte se rovně. Položte ruku na oblast těsně nad pupkem. Zhluboka se nadechněte. Při výdechu vydávejte zvuk A co nejdéle. Vnímejte vibrace tohoto zvuku v oblasti solar plexu. Opakujte 9krát. Tím aktivujete své centrum hojnosti. Dalším silným zvukem je Om, který jste možná slyšeli při józe. Tento zvuk rezonuje s celým tělem a vyrovnává všechny energetické centry současně. Ale pro specifickou práci s peněžní energií je ještě účinnější zvuk Šrí. Je to Bhia-mantra, semenný zvuk hojnosti v sanskrtu. Zpívejte Šrí, prodlužujte zvuk a na konci 11krát každé ráno.
To naprogramuje vaše energetické pole na frekvenci bohatství hned od začátku dne. Každá molekula vašeho těla bude vibrovat touto frekvencí, což z vás udělá živý magnet na peníze. Dýchání je dalším klíčovým prvkem při posilování vašeho magnetického pole. Většina lidí dýchá povrchně a používá pouze horní část plic. To způsobuje stagnaci energie v těle. Hluboké brániční dýchání masíruje vnitřní orgány, stimuluje nervový systém a posiluje vaše biopole. Existuje speciální dechová technika pro přitahování hojnosti. Nazývá se dýchání bohatství. Nadechněte se zhluboka nosem na 4 doby a představte si, jak do vašeho těla vstupuje zlaté světlo. Zadržte dech na 4 doby a představujte si, jak toto světlo cirkuluje po celém vašem těle. Vydechněte ústy na 8, představujte si, jak jakékoliv bloky hojnosti opouštějí vaše tělo. Všimněte si, že výdech je 2krát delší než nádech. To aktivuje parasympatický nervový systém, který vytváří stav uvolnění a důvěry. Ze stavu stresu a napětí nemůžete přitáhnout hojnost. Uvolnění je magnet. Napětí je odpuzování. Opakujte toto dýchání 21krát každý večer před spaním. Je to poslední věc, kterou děláte, než vaše vědomí ponoří do podvědomého stavu spánku. Vše, co v tomto okamžiku naprogramujete, má obrovskou sílu, protože kritický rozum se vypne. 28. listopadu bude vaše biopole obzvláště silné a vnímavé k přeprogramování. Kosmické energie 10krát zesílí vaše osobní pole. Je to den, kdy můžete doslova přepsat svůj energetický kód hojnosti. Strávte tento den vědomou prací se svým polem. Ráno dýchací cvičení, v poledne zvuková meditace, večer generování pocitu hojnosti. Nejen jednou. Vracejte se k praxi neustále během dne. Programujete se na novou frekvenci. Vyhýbejte se v tento den všemu, co snižuje vaši vibraci, negativním zprávám, stížnostem, dramatům, toxickým lidem, nezdravému jídlu, alkoholu. To vše vytváří rušení ve vašem energetickém poli a blokuje tok hojnosti. Z toho se obklopujte krásou. Poslouchejte hudbu, která povznáší vaši duši. Dívejte se na věci, které potěší vaše oči. Jste jídlo, které vyživuje vaše tělo. Trávte čas s lidmi, kteří vás inspirují. Každá volba, kterou uděláte, buď posiluje, nebo oslabuje vaši přitažlivost hojnosti. Na konci dne bude vaše energetické pole zcela přestavěno. Budete vyzařovat čistotu bohatství na takové úrovni, že to lidé budou cítit, aniž by chápali proč. Budou k vám přirozeně přitahováni. Příležitosti se začnou objevovat z ničeho nic. Peníze k vám začnou proudit způsoby, které se zdají magické, ale ve skutečnosti je to jen kvantová fyzika. Vaše pole, váš osud. Změňte pole a změníte svou realitu. Není to teorie, je to praktická technologie manifestace. A 28. listopadu máte kosmickou podporu pro vytvoření nejmocnějšího peněžního magnetického pole ve svém životě. Využijte tuto příležitost moudře. Vesmír s vámi neustále komunikuje. Každou vteřinu každého dne vám posílá zprávy, znamení, pokyny. Problém není v tom, že vesmír mlčí. Problém je v tom, že většina lidí neposlouchá. Jsou tak ponořeni do svých hlav, do svých myšlenek, do svých starostí, že přehlížejí jazyk vesmíru. Synchronosti jsou způsob, jakým se vesmír prodírá hlukem vašeho mysli. Jsou to náhody, které jsou příliš významné na to, aby byly náhodné. Setkání, která se odehrávají v přesně správný okamžik. Informace, která přichází právě v okamžiku, kdy ji potřebujete. Události, které se skládají s matematickou přesností a vytvářejí ideální cestu k vašemu cíli. Carl Jung, jeden z největších psychologů 20. století, zavedl termín synchronita k popisu tohoto jevu. Pochopil, že v realitě existuje hlubší řád než příčina a následek. Mezi událostmi existuje smysluplná souvislost, kterou nelze vysvětlit tradiční logikou. Představte si, že myslíte na starého přítele, kterého jste neviděli roky a za hodinu vám zavolá. Nebo potřebujete určitou informaci a někdo ji náhodou zmíní v rozhovoru. Nebo vidíte stále dokola stejná čísla, kamkoliv se podíváte. To není náhoda, to jsou synchronicity. V posledních týdnech se synchronicity zrychlily pro všechny, kteří jsou na cestě k probuzení. A s blížícím se 28. listopadem se stávají stále častějšími a zřetelnějšími. Je to proto, že závoj mezi vámi a kvantovým polem možností se stává tenčím. Vaše myšlenky a záměry se projevují rychleji. Vesmír na vás reaguje téměř okamžitě.
Jednou z nejčastějších forem synchronity jsou opakující se čísla. Podíváte se na hodiny a pokaždé je to 1111 nebo 222 nebo 333. Tato čísla se nazývají andělská čísla, protože mnozí věří, že je to způsob, jakým andělé nebo duchovní průvodci přitahují vaši pozornost. Bez ohledu na to, zda věříte v anděli, čísla mají význam. 1111 je portál. To číslo vám říká, že se nacházíte na prahu nové reality. Vaše myšlenky se rychle manifestují, proto buďte opatrní, na co se soustředíte. 222 je číslo mistra stavitele. Říká vám, že vaše sny se mohou stát fyzickou realitou. Pokračujte v práci na své vizi. 333 je číslo vznešených mistrů. Duchovní učitelé a průvodci vás obklopují a podporují vaši evoluci. 55. blíží se velké změny. Připravte se na transformaci. 777. jste na správné cestě. Pokračujte v cestě. Ale synchronizace nejsou jen čísla, jsou to také setkání. Náhodou potkáte někoho, kdo zcela změní směr vašeho života. Nebo vám někdo řekne něco, co vám dá přesně tu odpověď, kterou jste hledali, nebo se ocitnete na správném místě ve správný čas, abyste mohli využít příležitosti. Tato setkání nejsou náhodná. Na duchovní úrovni jste se s touto osobou dohodli, že se setkáte v tomto okamžiku. Dlouho předtím, než jste se oba zrodili v tomto životě, vaše duše vytvořily plán. A teď, když nadešel čas, vesmír zorganizuje setkání. Někdy jsou tato setkání příjemná, jindy jsou složitá. Ne každá synchronita přináší něco snadného. Někdy vám vesmír posílá zkoušky, aby ověřil, zda jste opravdu připraveni na to, o co žádáte. Nebo vám posílá zrcadlo v podobě člověka, který odráží něco, co potřebujete vidět v sobě. Příroda s vámi také komunikuje prostřednictvím synchronizací. Zvíře, které se v určitém okamžiku objeví ve vašem životě, nese poselství. V šamanských tradicích má každé zvíře svou medicínu, svou moudrost, kterou může předat. Tak, zejména orel nebo jestřáb, vám říká, abyste se na situaci dívali z vyšší perspektivy. Motýl představuje transformaci. Ať je znovuzrození prostřednictvím svlékání staré kůže. Vlk učí důležitosti společenství a intuice. Medvěd hovoří o vnitřní síle a potřebě času pro sebe. Když se zvíře objeví ve vašem životě neočekávaně nebo opakovaně, prozkoumejte jeho symbolický význam. Co vás toto zvíře může naučit v tomto okamžiku vaší cesty? Jakou vlastnost tohoto zvířete potřebujete rozvíjet nebo integrovat? Sny jsou dalším silným kanálem pro synchronní zprávy. Ve snu vaše vědomé ego spí a vaše podvědomí a vyšší já s vámi mohou mluvit přímo. Zvláště živé emocionální nebo opakující se sny obvykle nesou důležité zprávy. Vedejte si deník snů. Zaznamenávejte každý sen ihned po probuzení, než převládne racionální mysl a začne interpretovat nebo zapomínat detaily. Nesnažte se sen okamžitě analyzovat, prostě ho zapište. Časem se vzorce a významy stanou zřejmými. Někdy sny doslova předpovídají budoucnost. Vidíte událost ve snu a za několik dní nebo týdnů se stane ve fyzické realitě. Tomu se říká prorocký sen. Není to magie. Je to vaše vědomí, které získává přístup k informacím z budoucích časových linií v kvantovém poli. Jiným typem synchronicity je situace, kdy fyzický svět odráží váš vnitřní stav. Prožíváte emocionální bouři a najednou začne skutečná bouře. Nebo cítíte radost a lehkost a v tu chvíli se slunce prodere skrz mraky. Někteří to nazývají náhodou, ale ve skutečnosti je to ukázka toho, že vnitřní a vnější jsou jedno. Starověké kultury to chápali. Šamani mohli přivolat déšť, protože věděli, jak naladit svůj vnitřní stav na čistotu deště. Nejedná se o ovládání přírody, ale rezonance s přírodou. Když vaše vnitřní čistota odpovídá čistotě určitého jevu, tento jev se projeví. Hudba a slova také nesou synchronistická poselství. Zapnete rádio a píseň, která hraje, obsahuje přesně ta slova, která potřebujete slyšet. Nebo otevřete knihu na náhodné stránce a první věta, kterou čtete, odpovídá na vaši otázku. Nebo někdo náhodou zmíní frázi, která hluboce rezonuje s vaší situací. Je to vesmír, který využívá okolní svět jako prostředek komunikace. Každý člověk, každý předmět, každá událost se může stát poslem. Vaším úkolem je zůstat ostražitý, dávat pozor a všímat si vzorců. Ale buďte opatrní, abyste neupadli do paranoje a neviděli znamení všude.
Existuje rozdíl mezi skutečnou synchronizací a promítáním významu do náhodných událostí. Skutečná synchronizace má kvalitu rezonance. Vyvolává něco hluboko ve vás. Na intuitivní úrovni se jeví jako správná. Nese energii pravdy. Náhodná událost, na kterou vkládáte význam prostřednictvím strachu nebo touhy, se cítí jinak. Je napjatá, vynucená. Přichází z hlavy a ne ze srdce. Naučte se rozlišovat tyto dva typy. 28. listopadu synchronizace dosáhnou neuvěřitelné intenzity. V tento den můžete zažít něco, co se zdá být nemožným množstvím významných náhod. Vše se bude skládat dohromady. Lidé se objeví přesně v pravý čas. Informace přijdou v ideální okamžik. Dveře se otevřou bez námahy. Není to náhoda. Není to štěstí. Je to vaše nejvyšší já, které pracuje v naprosté synchronizaci s vesmírem a organizuje vaši realitu. V tento den bude vaše schopnost vědomě vytvářet synchronizací na vrcholu. Můžete doslova myslet na něco nebo na někoho a téměř okamžitě manifestovat jejich výskyt ve vašem životě. Jak pracovat se synchronizacemi vědomě? Za prvé. Každé ráno si stanovte záměry. Řekněte vesmíru, ukaž mi znamení, véď mě. Jsem otevřený tvým zprávám. Tím vytvoříte vědomé partnerství mezi vámi a kosmickou myslí. Za druhé. Zůstaňte v přítomnosti. Synchronizace se odehrávají v přítomném okamžiku. Pokud ve své mysli žijete v minulosti nebo budoucnosti, minete je. Procvičujte si vědomí. Buďte tady a teď. Za třetí. Jednejte na základě synchronizací. Když dostanete znamení, následujte ho, i když to nedává logický smysl, zejména pokud to nedává logický smysl. Vesmír vidí větší obraz, který vy nevidíte. Důvěřujte. Za čtvrté. Vyjadřujte vděčnost. Pokaždé, když si všimnete synchronosti, poděkujte vesmíru. To posiluje komunikační kanál. Čím více děkujete, tím více synchroností dostanete. Páté. Sdílejte. Když zažijete významnou synchronizaci, řekněte o tom někomu. Vyprávění příběhu posiluje jeho energii a pomáhá ostatním lidem probudit se k tomuto jazyku vesmíru. Existuje starodávná koncepce, že když je žák připraven, objeví se učitel. Nemusí to být nutně člověk. Učitelem může být kniha, video, píseň, sen, událost v životě. Učitelem je jakýkoliv kanál, kterým vám vesmír předává znalosti, které potřebujete pro další krok ve vaší evoluci. V této době velkého probuzení se učitelé objevují všude. Každý den přináší lekce, každé setkání přináší moudrost, každá výzva obsahuje dar. Váš život se stává živou knihou, kterou píše samotný vesmír, a vy jste zároveň čtenářem i hlavním hrdinou. Synchronosti jsou způsob, jakým vám vesmír ukazuje, že nejste sami, že existuje vyšší inteligence, vyšší řád, vyšší plán, že váš život má smysl a účel, že jste vedeni, podporováni a milováni vesmírem. 28. listopadu se tomuto vedení zcela otevřete. Pusťte potřebu kontrolovat. Pusťte potřebu všechno rozumět. Prostě to nechte být, důvěřujte, následujte znamení a sledujte, jak se váš život odvíjí v magii synchronosti. Stojíte na prahu nové reality. Vše, co jsem vám řekl v těchto 9 částech, byla příprava na tento okamžik. 28. listopad 2025 není konec. Je to začátek zcela nové kapitoly lidské evoluce. A vy jste byli vybráni, abyste byli součástí toho všeho. Ano, vybráni. Není náhoda, že se díváte na toto video. Není náhoda, že se k vám tato informace dostala právě teď. Na úrovni duše dlouho předtím, než jste se narodili v tomto těle, jste souhlasili, že budete v této době zde. Přihlásili jste se, abyste byli součástí průkopníků nové země. Nebylo to snadné. Být průkopníkem nikdy není snadné. Museli jste projít obtížemi, které si ostatní ani nedokážou představit. Finanční problémy, zlomené srdce, zrada, ztráty, temné noci duše, když jste si nebyli jisti, zda budete moci pokračovat. Ale to vše byla příprava. Každá zkouška vás posílila. Každá bolest otevřela vaše srdce širšímu. Každý pád vás naučil, jak se zvednout. Nejste obětí své minulosti. Jste bojovník, který prošel ohněm a stal se ocelí. A teď nastal čas.
Čas vzít vše, co jste se naučili, vše, čím jste prošli, vše, čím jste se stali a použít to k vytvoření života, o kterém jste vždy věděli, že jste schopni žít. Života hojnosti, života smyslu, života radosti, života svobody. 28. listopadu se energetický portál otevře širší než kdykoliv předtím ve vašem životě. V tento den získáte přístup k zdrojům, možnostem a síle, které jsou obvykle nedostupné. Je to, jako by hrací pole dočasně změnilo pravidla ve váš prospěch. Ale portál nezůstane otevřený navždy. Máte k dispozici okno 3 dny maximální síly 22, 29. a 30. listopadu. Tvé se energie začne stabilizovat na nové úrovni. Co během těchto 3 dnů nastavíte, určí trajektorii následujících několika let vašeho života. Proto je kriticky důležité, abyste tento čas využili moudře. Nestrácejte ho na triviality. Nenechte se rozptýlit. Berte tyto 3 dny jako posvátný rituál, jako zasvěcení do nové verze sebe sama. Co konkrétně dělat? Za prvé, vyčistěte svůj prostor. Fyzicky uklidit svůj dům. Zbavte se věcí, které představují vaše staré já. Oblečení, které už nenosíte. Předměty, které nesou vzpomínky na bolestivou minulost. Dárky od lidí, kteří už nejsou ve vašem životě. Vytvořte fyzický prostor pro nové věci. Energeticky vyčistěte svůj dům. Otevřete všechna okna, i když je zima. Vpustíte čerstvý vzduch a čerstvou energii. Zapalte šalvěj nebo kadidlo a projděte každou místnost, zejména rohy, kde se energie hromadí. Představte si, jak veškerá stará, těžká, negativní energetická zátěž opouští váš prostor. Za druhé, zapište si svůj záměr ne do telefonu, ale tužkou na papír. Co chcete vytvořit v další kapitole svého života? Buďte konkrétní. Nepište chci být šťastný. Napište přesně, jak tento život vypadá. Kolik peněz vyděláváte, kde žijete, s kým trávíte čas, čím se každý den zabýváte. Pište v přítomném čase, jako by se to již stalo. Žiji v krásném domě s výhledem na oceán. Vydělávám 10 milionů rublů ročně prací, kterou miluji. Jsem obklopen milujícími a podporujícími lidmi. Moje tělo je zdravé a silné. Každé ráno se probouzím s pocitem vděčnosti a vzrušení. Přečtěte si tento záměr nahlas 3krát. Váš hlas je vibrace, která programuje kvantové pole. Poté papír spalte. Oheň je transformace. Když se kouř zvedá, vaše záměr se odesílá do vesmíru. Je to akt odpoutání. Už se nedržíte svého přání. Svěřujete ho vesmíru. Za třetí, proveďte akt víry. Udělejte něco, co byste udělali, jen kdyby vaše nová realita již existovala. Možná si kupte něco, co byste normálně považovali za příliš drahé. Možná přijměte pozvání na místo, kam by nová verze vás chodila. Možná začněte mluvit a oblékat se jako člověk, kterým se stáváte. Nejde o rozmařilost nebo přetvářku. Jde o to vyslat vesmíru signál, věřím, důvěřuji, jsem připraven. Vesmír reaguje na víru činy. Když uděláte krok víry, vesmír vás potká a udělá 10 kroků vstříc. Za čtvrté, pusťte to. To může znít protichůdně po tom všem, co jsem řekl o záměrech a činech. Ale je to jemná rovnováha. No, stanovíte si záměr. No, jednáte, ale pak musíte pustit připoutanost k výsledku. Připoutanost je energie potřeby. A potřeba odpuzuje to, co chcete. Musíte toužit, ale nepotřebovat, usilovat, ale nelpět. Je to stav, který je těžké popsat slovy, ale snadno rozpoznat v pocitu. Je to pocit lehkosti, jistoty, vědomí, že vše již pracuje ve váš prospěch. Po 28. listopadu se váš život může rychle změnit, někdy i dramaticky. Buďte připraveni na překvapení. Příležitosti mohou přijít ze směrů, které jste nikdy nezvažovali. Lidé mohou vstoupit do vašeho života z ničeho nic. Situace se mohou vyřešit způsoby, které se zdají nemožné. Když se to stane, nepochybujte, nehledejte logická vysvětlení, prostě přijímejte. Říkejte ano příležitostem. Poděkujte za požehnání a pokračujte vpřed. Buďte také připraveni na to, že některé věci se mohou rozpadnout. Práce, která vám již neslouží, vztahy, které vás držely v minulosti, situace, které již neodpovídají vaší nové čistotě. Nepanikařte. Není to ztráta. Je to osvobození.
Vesmír vám nic nebere. Uvolňuje vám ruce, abyste mohli přijmout něco lepšího. Důvěřujte procesu, i když je to děsivé, zejména když je to děsivé. Protože strach znamená, že se rozšiřujete za hranice své komfortní zóny a růst se vždy odehrává mimo komfortní zónu. Nejdůležitější věc, kterou si musíte pamatovat, je, že na této cestě nejste sami. Miliony duší po celé planetě prožívají totéž. Velké probuzení se neděje jen vám. Je to globální jev. Kolektivní kvantový skok do nové paradigmy existence. Jste součástí kmene. I když je osobně neznáte, existují. Vaši duchovní bratři a sestry. Ti, kteří vidí to, co vidíte vy, cítí to, co cítíte vy, vědí to, co víte vy a společně, i když jste od sebe vzdáleni, držíte světlo pro lidstvo. Vaším posláním není jen vytvořit si bohatý život, i když to je jeho součástí, ale stát se živým příkladem toho, co je možné, ukázat ostatním, že transformace je skutečná, že probuzení je skutečné, že nová země je reálná a že je dostupná pro každého, kdo je připraven učinit volbu. Nová země není místo, je to stav vědomí, je to čistota. A každý člověk, který se povznese k této čistotě, ji ukotví o něco hlouběji v kolektivním poli lidstva, činí ji o něco dostupnější pro dalšího člověka. Neměníte jen svůj život, měníte svět. Proto svítíte jasně. Neskrývejte své světlo ze strachu, že budete odsouzeni nebo nepochopeni. Svět potřebuje vaše světlo nyní více než kdy jindy. Čím jasněji záříte, tím snáze ostatní najdou svou cestu z temnoty. 28. listopad je váš den, váš okamžik, váš portál. Všechny hvězdy se seřadily, všechny síly vesmíru vás podporují. Je tu jen jedna otázka, jste připraveni projít tímto portálem a nechat staré za sebou navždy? Vím, že jste připraveni, protože kdybyste nebyli, nedošli byste až na konec tohoto videa. Vaše duše to ví, vaše srdce to ví a teď to ví i váš rozum. Velké změny přicházejí ne někdy v budoucnosti, ale právě teď. Dnes, v tuto chvíli, vítejte ve svém novém životě. Vítejte v nové realitě. Vítejte domů k verzi sebe sama, o které jste vždy věděli, že jste schopni být. Ta teprve začíná a bude neuvěřitelná. Pokud s vámi toto video rezonovalo, napište to prosím do komentářů. Jsem připraven na velké změny. A podělte se o svůj příběh o synchronicitách, které vás sem přivedly. Přihlaste se k odběru kanálu, protože vás budu provázet touto transformací a sdílet ještě hlubší praktiky a odhalení. Společně vytváříme nový svět. Žehnám vám na vaší cestě. Aha.